Sexy život rádia Frekvence 1. Tak to je právě teď pořad, který posloucháte na vašem rádiu, ano, ano. A další dotaz, který míří na Gáju, na sex koučku. Dobrý večer. Slyšela jsem, že při orálu je zdravé polikání semene. Můj bývalý manžel mě to nenaučil. Teďka mám partnera, ten to chce, ale já mám k tomu odpor, takže co s tím? Tak. Mně se líbí ta formulace, můj bývalý manžel mě to nenaučil. No, obvykle to bývá tak, že se to žena spíš naučí sama, jo. Že vás k tomu nemůže nikdo nutit. A já bych skutečně chtěla vidět, jak vypadá učení ze strany muže takovéhle věci. A třeba mi v tom i poradíte, třeba máte nějaké zajímavé tipy. Ale faktem je, že někdy prostě ejakulát nevodí celkově. Někdy k tomu máme i jako psychické zábrany polknout. Existují na to samozřejmě finty, které jakoby můžete použít, pakliže vám nevadí třeba ne až úplně hluboké, ale trošku hlubší zasunutí penisu do úst, do, nemyslím jakoby úplně dozadu, ale prostě lehce vzad za jazyk, kde už těch chuťových buněk není tolik, čili tam je to hned na cestě dolů do žaludku a myslím si, že tam by to bylo jako nejsnesitelnější, ale dost často takový ten dávivý zpětný reflex právě vytváří to negativní smýšlení o ejakulátu jako takovém, jo. Ježišmarja, co jsem to teď polknula. Fuj, to je hnusný. Tohle všechno je prostě špinavý. Tyhle ty hlášky můžou být někde jako hodně hluboko schované ve vašem podvědomí a můžete tak reagovat, aniž byste si uvědomovali vlastně proč. Pro mě třeba vlastně, ty jsi chtěl něco dodat? Ne, já jsem se chtěl opřít právě do toho, tak, abych poslouchal. No, pro mě třeba většinou ejakulát má spíš jako posvátnou roli, aniž bych tohle vůbec tušila už od dětských let. Naštěstí mi ho nikdo nezošklivil. Naštěstí jsem zřejmě nikdy neslyšela takovéhle věty, ale věřím, že by to mělo velký vliv. A my nejsme vychováváni v prostředí pozitivním k našim tělesným tekutinám, ke všem, včetně ejakulátu i poševních sekretů. A tak si myslím, že ano, jde to přeučit, ale ten psychologický aspekt věci je ten nejdůležitější a to možná dneska je to takové jako celé to vysílání, takové trošku psychologické. Čili když vám řeknu, ať jí ten váš víc ananasu, tak si myslím, že to nebude tak důležitý, jako když možná začnete měnit trochu vztah k vlastním tělesným tekutinám, začnete se sama třeba uchutnávat tam dole, třeba vám váš partner možná půjde příkladem, možná to olízne sám, možná i tohle se objevuje v ženských pornofilmech teďka, poslední dobou, že muži, to je porno, které natáčí ženské režisérky pro ženy, jo, je tam sex, ale je tam trošku jinak. No a tam ti muži docela často olíznou své vlastní sperma, se říká česky, když to nejsou jenom spermie. A tak si myslím, že by vám ten váš partner mohl jít příkladem. To je možná ta cesta, jak by vás to dokázal naučit. Tak, ještě no? Nějaký dotaz? 90 012 10 nebo 257 400 999. Ještě pořád můžete zavolat. Dobrý večer. Krásný, erotický večer. 23:46, Sexy život rádia Frekvence 1 pokračuje. Ej, vy samozřejmě voláte. Dobrý večer, haló. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jenom volám na téma o polikání, učení. No, a vy jste učil partnerku polikat, ejakulát? Ano, on ho učil, protože tady šlo o to, že vlastně taky jsem byl její klub vlastně úplně poprvní, takže jsem mi to učil, no. Jako, došlo to tak, že při orálním sexu vlastně jsem na sebe nenechal znát, že už to přichází, že? A vlastně, když to nečekala, tak jsem to vypustil. Samozřejmě párkrát to odplivla, tak mě napadlo, že taky jsem to ochutnal, sice nedobrovolně, protože si to nechala u sebe, u sebe, že? A došlo na polibek a vlastně tím mě to donutila ochutnat, že? Tak mi to napadlo, že je to takový hostí, tak jsem šel na tonika a u nás jsem napila pět set a potom vlastně už to vyzkoušela sama, že? A vlastně... Jo, takže jste jí jako kdyby šel tím příkladem, jo?
začal tím příkladem. No jako věděl jsem, že to je horší, no. Tak jsem šel vlastně na pití, ne na nějaké to horší pití, který vlastně užila před je to. Jo, takhle, jakože jste jí dal něco hořčího, hořkého no. Napití předtím i potom? Ano. Abyste jí jako vlastně připravil, jo, že to není tak drsný. Přesně tak, no. Tak to je dobrá finta. Zajímáme to, teda, dobrý, děkujeme za zavolání, určitě. Mějte se. Hezký večer, nashledanou. Přesně tak, o tom je taky sexy život, o tom, že si vyměňujeme tady společně skutečnosti a zkušenosti, hlavně zkušenosti, tak. V tom budeme pokračovat i zítra. Ano, skutečné i neskutečné, vysněné, jak se říká, na reálek, že jo? To je pravda, tak od půlnoci samozřejmě otá, námořní kota a živá noc až do 5 hodin do rána, sexy život zase zítra v 10. Hezké erotické sny.